Zdravím Treden a vítám vás u dalšího pokračování hororové Let's Play série na hru The Evil Within, kterou kupodivu netočím v pátek. Ani ve čtvrtek, ani ve středu dokonce. V úterý to točím. Chci mít dneska. Tenhle týden bych chtěla mít všechno tak nějak v klídku, pokrytý, takže se snažím. Doufám, že se mi podaří Lauru porazit. Fakt doufám, protože posledně jsem z toho byla tak vystresovaná, že je takový vedro, promiňte, budu se asi občas ovívat. Hlavně, když mě Laura zabije. Ale prostě posledně jsem to zkoušela, zabíjela mě, pak jsem řekla, že na to nemám nervy, že nemůžu vám ukazovat prostě 15 minut záběru, jak mě zabíjí, s tím, že už jsem blížila deadline, když jsem jistila tak jako trošku přes. No ale tentokrát bych se chtěla dostat za Laurou, chci být dál, chci se dostat za ní, ale trošku mě děsí, že mi při prvním pokusu teďka to načasovat, tak mi zase blikala Averka, takže prostě starý dobí problémy s PS3 a Averkou jsou zpátky, doufám, že to všechno pošlape, poběží, nebude se to tím sekat a ani netušíte, jak moc ráda budu ve chvíli, kdy se mi podaří už dodělat tyhle dvě PS3 série, co mám, protože série, ukázky her mi tolik nevadí, to se přetočí, že nejhorším, ale série mi vadí, když se pokadí, takže přeji těm štěstí, nejenom s Laurou, ale taky s Averkou a jdeme na to. Ale totiž dneska vůbec nebude přijít. Máme tady Laurinu, která tady má, která by chtěla najmout se jako cenou kamarádi. Já se nechám s ní, chci si... Počkej, jak jsem tíká? Jo, vlastně tady to není ohňat. Takže to já potřebuji jenom prostě... To je. Tady je dobře. Tady budu trošku zbloudile běhat, ale... Uiii! Důležitý je, abych se nenechala chytit, že ty loadingy jsou zatraceně hrozně. Nevím, proč to podpalujou. To je jenom odpověď na to, jestli by mě mohla Laura dobědout. Když tam opravdu to asi mohla. Jdem rychle odsaď. Neběhy, nezastavuj, pojď dolů. Tak, a tady to je část, kam jsem se dostala absolutně nejdál. Netuším, jak to tady spravím dál. Tady mě prostě nahání Laurina. Není to vůbec příjemné. Jo, hoří. Co teď? Tady ještě můžu hořit. To jsem mohla hodná. Taky, vedu. Trv se do ní, pro boha živýho. Nebo se netrev, ale něco dělej. On je furt za mnou, dobrý. No vlastně asi nějaký jiný zbraní, který bych měla použít ani, ale... Tak co to nedám? Ona je za mnou. Přijde za mnou. Proč tam teďka hoří? Teď jsem se to tam úplně zadělala, tu cestu. To není moc ode mě chytrý. To není absolutně ode mě chytrý. To je za mnou tak, takhle se mi to líbí. Tak co budeš dělat? Let, co to tady je? OK, tak jsem vybuchla, za mnou! Promiňte, že jsem trošku teďka zakřičela, ale víte jak, Laura byla za mnou. OK, tohle se na ní absolutně nezabírá, promiň to na něco. Nic pořádného, nemám absolutně nic pořádného, co já budu tady dělat. Co já tady s tou holkou budu dělat? Už potřebuji otevřít tu klipu. Ona mě nahání všude. Už tě má! Ne, teďka tady nic nezbírají, pro boha živýho! Teďka tady nic, co jsem to otevřela, co jsem to provedla.
něco hoří. Něco hoří. Tady je moc hořatých částí, já už nemám kudy utíkat. Já už nemám kam utíkat. Já už nemám totálně kam utíkat. Všude je Laura. Všude jsou její ruce. Já nemůžu běžet. Laura je za mnou. Bože můj, tamhle to přestalo. Utíkej! Utíkej, prosím tě, utíkej. To zlá, to dáš. Zlády, utíkej, tady do toho, tady. Ne, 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 nech mě, Lauro. Lauro, Lauro, prosím, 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 prosím. Prosím, prosím, ne, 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 ne. A něco má. Ne, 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 já nechci to skipovat, já to chci vidět, já chci vidět, co se stane, vidět, jak tam jí se do ruce. Já to dneska dál nepoprvý. Hra se smilovala, slitovala a pustila mě dál. Doufám, doufám, že tam teďka se nebude. Prosím, a tam teďka se není. I točí. Co to je? Who do you think you are? Ne. I know who you are. Seb. Uh-oh. I know what you crave. What you fear. Will you be able to live with yourself knowing what I'm gonna make you do? Poor Joseph couldn't. Too bad they dragged you into this. But either way. You're mine. Ne. To do with as I please. Já tě nebudu poslouchat, Rovinku. A už jsem... Už je ve mně. Už mě asi ovládá, co? Pravděpodobně. Či co něco? Očkej, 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 vyskoč. Tak ne, dobře. Já potřebuji doplnit všechny možné zásoby. Jsem si třeba tady rukou pomocnou. Krásnou manikuru se mi to zaseklo. Dobrý, už se to odseklo. Doufám, že tam na mě nebude vyskakovat nějaký bubák. Já mám teďka dost stresu, dost čeho. Na celý boží hod. Až do Vánoc, přesně tak. To klesa se mělo, to je strach, je nervová vyčerpání. Kam jdem jako? Se bojím otáčet tady k tomu východu zády. Trošku se opiju. Byl nejkrásnější ten pejř, co to tady je? Tady už jsme byli, ne? Tady to znám. Shit, back here again. Co jsme v domově Ruvika, ne? Co teď? V prvé řadě zkontroluji, jaký mám stav zásob. Hodně špatný to tam. Dobiju tohle. Dobiju tohle. Nějaký náboje mám, ale určitě by se mi hodili další, takže kdybych něco tady cestou objevala, tak to beru. Že bych sem šla doprostřed? Nebo tady byla vlastně ta táné, ta... Oh yeah, kousek ukázku. Mapy. Aj, zamčíno, tam jsem se vylepšovala. Mimochodem, příště, až budu se vylepšovat, tak jdem do sprintu. Bez debat. Nahoru nebo prostředkem? Prostředek mě evidentně láká, takže prostředkem. Tady to známe, ne? Tady jsme viděli to Orvikové, že jo, tady. Přesně tady v těchto místech to bylo. Pak už nevím, potom jsme zalezli a už nás určitě vyhonil nějaký boss. To je dveře. To je hrozný zvuk. Co to je za zvuk? Ježišmarja, Rovik. Asi. Co na něm děláte, doktore? What the hell do you think you're doing? Trying to save us. Really? Because it looks like you're making another monster to me. I don't have time for this, detective. To vlastně není Rovik, to je ten. Neither do I. Ajajajajaj. On ho naháněl, abych ho měl Lesman has been here before. And made it back. He survived being linked to Ruvik. The only patient ever, as far as I know. Wonderful. What does that have to do with any of this? He's our way out, detective.
Our only way back. Jediná cesta zpátky je přes Leslieho, jo, chudáka. Já mu chvíli se stejně zastřelím, co mám dělat. That sound. Chudák. Protože to tak hnusně nakreslený. My jsme zpátky. Kde to jsme? Jaj. Já jsem teďka bojová s Laurou, já nech si tohle z toho... Co to je za příčernost? That's it. That's why. Doctor, run! Které utíkejte. He wants the same thing as us. He wants out! Chce pryč. Wow. Rubik. Hele, my jsme proletěli... vším! Zlezlím. A doktor to asi nedal. Tohle se bylo asi hodně krátký. Takže to ještě chvilku poběžím dál. Ale jako... Co to bylo za příčinu? Doufám, že to není další boss. I když odpověď je jasná. Je to příští boss. Ale doufám, že si nebudu bojovat teďka. Ale tady mám nějaký ten. Prosím, já nutně potřebuji doplnit zásoby. Ale slyším. Někde... Hudba. Jo? Jdu na to, kde seš? Těma dveřma? Jo, hned se k tobě dostanu. Co to tyhle dveře? Jo. Super, takže dveře jsou... Jsem totálně zmatená. A nejpla jsem si hangouty, sakra, takže teďka tady... Klid. Jeden plán. Breaking a STEM terminal? Never thought he'd go that far. Wait, STEM? STEM? Well, he must be close if he's severing ties with the past. All he has left is his connection to the present. The full STEM in the hospital. Hospital? Beacon Mental Hospital? To STEM byl ten přístroj? Waiting for him. If somebody doesn't get there first, there'll be no way out for anyone. To netuším, co se stalo, ale tímhle teda nechci se dostat pryč. Já bych si chtěla ještě čau sestři. Proč tady vždycky mě tak čekáte, to jo? Nepovídej. Odr krve. Možná protože mě škrtila Laura. Několikrát mě opakovaně škrtila a zapodávala do mě drápy a tak. Čekajte, to mám fůl, já nemám žádnou sniperku, respektive sniperku nepovídám, to se mi hodí. Nemám žádný klíče. To je celý. Nemám nic. Je takový, jestli tohle je všechny možný klíče, co jsem mohla veře získat, tak mám hodně velký zlomek. Není se mi to tady, ačkej, hele! Tady se mi skládá mapa. Hezký, to asi nedostavím, ale hezký vidět, že to tady někde k něčemu je. Dobrý, vracíme se zpátky a dáme si vylepšení sprintu, co vy na to? Doufám, že na to budu teda. Jsem si tleka tvého čepečku, sestři, ale to nevadí. Je to celý creepy. Měla bych si možná číst tady ty noviny, ne? To mi někdo vysvětlí pak. To se potom fakt budu muset projít ten příběh, aby z toho něco měla, že teďka to je takový sekaný a ty lidi zase pamatují si vůbec jen mozky Laura. Mozky Laura. Ukážu si dát co tady. Kdo bude v schopnostech?
maximum sprint time, tak na tohle nemám. Na tohle teda nemám. Což je blbý, ale šetřím na to. 5800, potřebuju krásných 9000. Ups. Jsem možná měla tu lovu zabít, ale určitě spoustu mozku. Ale neměla jsem čím, jako, čím jich jí zabila, když nám ani žádný broky, ani žádný náboje, nic. Jo, sestři, tady se vlastně ukládá, promiň. Takovou důležitou věc jsem zapomněla. Tak, dáme to tady. Jasně, jestli to přetáhnout. Cash difficulty, já se nedovedu představit na to nejtěžší, jako už pro mě teďka to je tak nehorázně těžký, že se to na ty nejtěžší nedovedu představit. To musím úplně masochisti, co to dělají. Už to hraju 14 hodin, no to je potěžkoště. Potěžkoště v kumbále. Tak. Vracíme se zpátky za celem a ještě kousek teda odehrajem, protože stále si myslím, že bych vás odbyla. Ještě bylo taky krátké, s Laurou potom trošku příběhu. Ještě něco prostě, zkusíme do dalšího checkpointu. Tady doufám, nebude příliš daleko. No, proč ne, tady se vezmeme. Cože, tohle je zrovna full. To jsem se měla možná rozšířit aspoň sbírání těch. Nemůžu si náhodou udělat třeba nějaký? Počkejte, v prvé řadě. Já jsem tam totiž všechno nechala. Já jsem si myslela, že se tam budu ještě moc vrátit, mimochodem. Jo, tak jsem tam všechno nechávala. A ono ne, nic nemůžu vrátit. Tak, já potřebuju si možná doplnit život. By se mi asi líbilo, tady takhle to píchnu. Tak, to v prvé řadě. A v druhé řadě bych mohla taky udělat to, že vyrobím nějaký... nějaký pro mě dobrý, aha, tak tady to nemůžu, tak Pikachu Bolt, ne, já žádný dobrý nemůžu udělat, tady to je blbá, to nechci. Dobrý, no, tak jdem dolů, co nedělám, a ještě se musím nějak skrčit, jak to umím, takhle. To je ten bosák, oh my. Proč ne? Proč mě nestresovat netka? Jen co mě dostresovali s Laurou, tak mi netka vrazí dalšího kamaráda na hraní. Ale třeba se sem, no i když tady těma dveřma se sem dostane určitě hodně, hodně jednoduše, takže radši jdem odsaď. Mám nějaký nářadíčko, beru, z toho si udělám ty hezký bolty. Ještě něco tady objevím. Nebo radši odsaď vypadnu. Než udělám nějaký zvuk a objeví mě ta příšera. Pojďme pryč. Doufám, že to je... Říže jsou pevný, jsem chtěla zrovna říct! Vývo mě, honem pryč! Kdybych aspoň mohla zdrhat. Ty bláho! Proč mi to dělaj? Ne, tady si to nemůžu dělat, protože... Víte co? Prkvančic. Exit. To exit nikdy není exit, ale víte to? Exit nikdy není... Kdybyste mu měli věřit. Já mám strašně tunelový vidění. Teďka budu asi utíkat. Ježišmarja. Šmarja panu. Já potřebuji ten sprint. No, už je za mnou. V podzemním parkovišti. God damn it, to přesně si myslím. Počkej. Jsem se nestihla ani nadechnout. Ten mi dává. Utíkej, kámo. Kde to vezmem? Tak. A tady je save point. Checkpoint. Což znamená jediné. Konec. Já vím, že teďka dělám docela velký cliffhanger, ale musíte mi to odpustit. Já jsem je uložila. Tady na mě útočí další bosák, takže z jednoho bosáka do druhého dva bosáky s Evil Within v jednom díle nedokážu. Prostě nedokážu to psychicky ustát, takže pro dnešek, i když asi ten díl je trošičku kratší, mi to promiňte. Důležitý je, že jsem se dostala přes Lauru a příště se budem dostala přes tady tu příšernost. Je tam nějak moc v cest, tady jsem viděla tohle, úplně šílený, tak se na to zvědavá, jak to zvládneme. Každopádně určitě ocením vaši podporu.
Mějte se moc fajn a příštího hororového pátku možná zase s Evil Within, anebo že by byla sama. Mějte se překvapit. Zatím.